až budu vyprávět, že někdo objel celý svět za 80 dní, bude to legenda? No, on tady Karel už legenda je. Roden? Připadá ti to k smíchu, kočičko? Ano, Roden. No jistě, že, nevěříš? Je to pravda. Váš přítel Roden? Ano, můj přítel Karel, který hraje skoro ve všem. Dokážu to. Jen de la Katoši, v tomhle totiž nehraje. Někteří lidé uvěří všem. Cesta kolem světa za 80 dní. V pátek večír bez Karla.